Dobrý den u pořadu Reflexy, který dnes vysíláme netradičně, a to vysíláme ze Sokolova, nikoli z našeho studia, jak jsme zvyklí. A to je záměr, protože budeme se teď v několika dílech Reflexu věnovat místnímu kraji, tomu, jak tady vlastně křesťanský život i život církve adventistů šel, a budeme k tomu mít průvodce, který se tady narodil v tomto městě. Je to kazatel Bohuslav Zámečník. Dobrý den. Dobrý den. A my budeme hovořit o tobě, trochu o tvém dětství, o tvém životě, ale budeme se snažit právě na tom ukázat to zajímavé, co tady život přinesl právě církvi adventistů. Ty jsi vlastně s tělesněním toho kraje, těch severozápadních Čech, tak trochu, protože ty jsi napůl Němec, maminka byla Němka a tatínek byl Čech. Mohl bys, i když jsi dítě poválečné, mohl bys si trochu přiblížit, jak vlastně ta tvoje rodina, jaké ty tvoje kořeny tady jsou, jak tomu došlo, že jsi se narodil takhle do dvojjazyčné nebo dvounárodnostní rodiny? No tak, co si pamatuji, tak samozřejmě to by nebylo od roku 1948, kdy jsem se narodil, ale to je z vyprávění rodičů, maminky, babičky. Tady ten kraj byl příhraniční, v pozdější době se to nazývalo Sudety. Tady samozřejmě bydleli Němci a Češi v normálním vztahu, bylo to všechno v pořádku. Maminka se tady narodila. Taky se vdala a její první manželství skončilo tím, že její manžel, taky Němec samozřejmě, který byl povolán do německé armády, tak zemřel v Itálii. Ona se stala vdovou v roce 1944 a krátce potom s dvěma dětmi byla odsunuta. Že ty jako máš starší sourozence čistě německé. Mm-hmm. No a potom byli nějaký čas v Německu, v té východní zóně, kde to bylo daleko horší tedy než v té západní zóně. A protože tam byl nedostatek jídla, tak pořád chodili sem. Mezi tím vlastně babička tady zůstala, protože se s dědou rozešli, takže maminka, teta a děda byli odsunuti. Oni sem chodili vlastně na černo vždycky pro jídlo a pro nějaké ty věci. Babička jim to tady nějakým způsobem vždycky sehnala, chodila dělat na šachtu, protože tady byly doly už tenkrát. Babička byla taky Němka? Nebo? Babička byla, nebyla úplně čistokrvná Němka. Proto tady mohla vlastně zůstat, že? Proto tady mohla zůstat, ale tatínek jako dědeček byl Němec. Takže prostě takhle to skončilo tím, že potom maminka nebo teta sem vždycky přicházeli, aby přinesli pro děti nějaké jídlo. Pak se rozhodli, že se sem vrátí a v roce 1947, na začátku roku 1947, nebo koncem roku 1946 asi to bylo, se vrátili. A to šlo? Ilegálně. Oni tam odsud utekli a řekli, tady je naše domovina, my se prostě sem vrátíme, protože tady jsme se narodili a tak dále. No a mezi tím ale se sem přistěhoval můj otec, který pocházel z jižních Čech a šel sem za prací. Mm-hmm. Protože jezdil za války, jak se říkalo, na mašině, jezdil tedy na lokomotivě a měl topičské zkoušky a tak dále, tak šel dělat topiče na bagr, protože tady byly bagry parní ještě na těch dolech. Na ty doly, na ty velké. No, rodiče byli adventisté nebo maminka byla adventistka? Maminka nebyla, oba dva byli katolíci. Aha. A maminka potom, když se sem vrátila, tak byla kontaktovaná adventisty a to byl bratr Knobloch. Mm-hmm. To byl německý kazatel, který tady byl a dojížděl sem, protože před válkou a před odsunem Němců tady mezi Sokolovem a Chebem je město Kinčberg a tam byl velký německý sbor. Adventistický. A z toho německého sboru vlastně tady zbyli tři lidé. To byly dvě sestry a jeden starý bratr. Ten tady zemřel, ty sestry se v pozdější době potom vystěhovaly do Německa. To byl zbytek sboru Kinčberg, který měl asi 35 členů a všichni byli vlastně odsunuti do Německa. To mám z vyprávění a samozřejmě tady v majetku Sokolovského sboru církve adventistů je taková zajímavost a je to džbánek, který se používá při večeři páně na víno a ten je původní z toho kinčperského sboru, tak ten si tady ochraňujeme, jako to je taková památka. To je zajímavé, ale ta maminka, když se vrátila zpátky,
Tak tady nebyla ještě adventistka, ale možná, abychom ještě zmínili tu společenskou situaci, ona se vrátila na černo, to asi nešlo tak jenom jako přijít, že chce jí bydlet zpátky. Takže... No, oni se vrátili vlastně k babičce, která tady bydlela, ke své mamince. Můj otec mezi tím tam získal podnájem a tak se nějak bavili večer a on, jemu bylo 30 let a říkal, já bych si klidně tu vaši dceru vzal, když je vdova i s těma dětma, mě by to nevadilo. A babička říkala, to asi nepůjde, protože oni jsou v Německu. No a jeden večer prostě někdo klepe na okno a přišel ten nejstarší bratr, říkal, že se vrátili. No a můj otec vzal nějaký, já nevím, co tam byl, dvoukolák nebo něco a jel prostě k tomu lesu, kde byli schovaní. A prostě tam odsud vzal a od té doby už je prostě považoval jako za svoje děti. Mezitím samozřejmě maminku a tetu zavřeli, tak byli tady zavřeni v Šatlavě, v obecní Šatlavě na Sokolovské radnici. No a po nějakém čase potom je pustili s podmínkou tedy, že musí přijmout českou národnost, nejenom občanství, ale i národnost. Takže z Němců udělali Čechy, to znamená i ty mý dva bratři museli být samozřejmě Češi, přestože byli rození Němci. Ten starší bratr, ten už začal chodit v Německu do školy, no a ten mladší bratr se narodil v roce 44, takže mu byly 3 roky. No potom samozřejmě, když to takhle otec udělal, a ve své podstatě se postaral ještě s babičkou o ty děti, když maminka s tetou byly zavřeni, tak nějaký vztah mezi nimi vzniknul. No a potom už to šlo vlastně ráz na ráz. Potom, když jsem se narodil a v pozdější době maminka byla pokřtěná, otec po 4 letech, takže já si pamatuju tak v mých 2 letech, že už vlastně to bylo jakoby v pořádku všechno a žili jsme jako ucelená adventistická rodina s tím, že byl problém, protože bratři se jmenovali jinak, oni měli jiné příjmení německé, já jsem měl po otci příjmení, takže lidem to ale nevadilo, dětem to nevadilo, byli jsme všichni Germáni, protože po té válce to byla taková samozřejmě atmosféra. A v pozdější době, když rodiče tedy byli pokřtěni a stali se členy církve adventistů, tak jsme nejenom byli Germáni všichni, ale byli jsme ještě náboženští fanatici. Takže to dětství bylo velice zajímavé v těch 50. letech, protože ty pohledy a ty náhledy na nás a na to, jak žijeme a co děláme, to bylo velice zvláštní. Takže to byla asi atmosféra, v které jsme vyrůstali. A tady v tom nám vyprávěla maminka a babička, jak to tady bylo. Samozřejmě předtím... To by možná, než se dostaneme k tomu dětství, protože to je taky zajímavé, jak to tady vlastně vypadalo předtím. To by bylo z toho vyprávění určitě obohacující se. My jsme teď nedávno prožili výročí sboru v Karlových Varech, který je tady nedaleko, 90 let. To znamená, že od roku 1921... Ale ta historie je trošku starší, protože první adventista tady v té oblasti se nastěhoval v roce 1912 a jmenoval se Štrunc. A ten bratr Štrunc působil v Karlových Varech a v roce 1913 už to bylo nějak zaregistrováno. Já si myslím, že tenkrát bylo Severočeské sdružení někde v Liberci. To bylo zaregistrováno a byl sem poslán kazatel bratr Franz Bem. To bylo v roce 1913, ale bratr Bem byl potom povolán, on měl takovou tendenci a to si pamatuju, protože po válce jsem jezdil a všichni Němci, kteří tady zbyli ještě a kteří měli nějaký vztah a adventisté, kterých bylo pár, že jo, tak 3 z toho Ginčperka a potom moje maminka a další, které už naši rodiče zvali, tak on sem jezdil a kázal tady i v době zákazu činnosti církve. Německy samozřejmě. Německy a to se u nás se překládalo a tak dále. Takže tady ten bratr Bem chtěl na nějakou misi do Kamerunu nebo někam do Afriky a přišla do toho první světová válka. Takže on narukoval a po válce jsem přišel znovu a byl tady až od roku 1937 do roku 1945.
A potom nastoupil ten bratr Knobloch a ten skontaktoval tu moji maminku právě. No, protože to byli Němci a on, ten bratr Knobloch, se hodně kontaktoval s těmi lidmi, kteří byli odsunuti anebo nějakým způsobem měli být odsunuti, anebo ty rodiny, které tady byly rozdělené a zůstaly po nich. Tak to byla práce toho bratra Knoblocha, který potom přišel do Varu a v těch Karlových Varech zase potom 45. roce zase se obnovoval sbor, protože tam byla taky spousta Němců, kteří byli odsunutí. Uh-huh. No tak to byla tady ta oblast, to byly Karlovy Vary a ten Kinčberg. V Sokolově v Chebu, pokud vím, a tam nebyli žádní adventisté, tedy jako sbor, bydleli tam určitě, ale maminka tady to neregistrovala, protože tenkrát adventistka byla. Jí to nezajímalo. Tady ještě zajímavé k tomu národnostem. Tatínek přece musel vědět, do čeho jde, když si bere Němku, která se vrátí. On neměl ty nějaké protiněmecké, no asi neměl, ale čím to bylo dáno? Nebo mluvil německy dobře? No, to bylo dáno tím, že on byl taky takový trošku poznamenaný člověk, protože z jižních Čech odešel, nebyl totálně nasazený a pracoval v Německu. Ale on pracoval pro české, nebo tenkrát pro dráhy, které byly protektorátu Čechy a Morava. Uh-huh, uh-huh. Protože se jezdilo z Čech do Německa a zpátky, tak tady v Praze a v Lipsku měli taková stanoviště a celou válku vlastně jezdil s těmi vlaky. No a protože pocházel z jižních Čech, tam měl maminku, chtěl tam po válce si postavit nějaký domek, tak prostě šetřil a posílal babičce peníze, ona tam vždycky koupila nějaký materiál. No a skončilo to tak, když bylo osvobození, tady tu oblast osvobodili Američané a jižní Čechy, tam byla slavná sovětská armáda, která přišla, viděla tam dřevo, prkna, cihly, písek a tak dále, tak to zabrali samozřejmě, udělali velitelské stanoviště v lese, zemlianku. No a tak nikdy to nedostali zpátky a když se otec vrátil, tak byl označen za kolaboranta z Němci, protože tam celou válku byl vlastně jakoby v Německu. Ale to bylo jenom osobní, protože vlastně velitel takzvaných rudých gard, které byly po válce, to byl člověk, který s mým otcem kamarádil a můj otec mu jako přebral děvče, tak se mu pomstil, takže ho označil za kolaboranta a na 2 roky ho zavřeli. A potom on jako v té vesnici už říkal, tady nemůžu bydlet, to nikomu nevysvětlím a tak dále, tak se rozhodl ještě se svým kolegou, že půjdou sem, jenomže ta první i druhá vlna už toho osídlení, to už tady bylo, všechno to proběhlo a přišli za národním správcem v Habartově, což je městečko tady kousek od Sokolova Hornické, tam se maminka narodila a říkali mu, jestli by nemohli někde bydlet a on říkal, no hoši, tady už nic není, jenom jeden takový malý evangelický kostelík, tak ten vám dám a tam si bydlete. No tak oni tam šli, to bylo rozbité všechno, tak říkal otec, že tam 3 noci přespali pod stolem páně, no a potom si našli právě tady ten podnájem u babičky, která pro ně vařila a prala, oni samozřejmě platili i ty práce a z toho zase ona kupovala něco a pro ty svoje děti. No. Takže tatínek neměl protiněmecké, spíš byl označený jako ten, kdo. No ale teď, když se teda s maminkou samozřejmě vzali, tak to říkal, že jste byli Germáni, to byla německá taková nálepka, kterou dostávali ti, kteří nebyli moc populární, že jo, samozřejmě. Tak to nebyla jednoduchá záležitost, protože on taky samozřejmě neměl na to právo jako Čech a tehdy to bylo, myslím, zákonem nějak ustanovené, že vůbec se nemohou brát Češi a Němci. Tak to byla záležitost, která trvala dost dlouho, protože v první řadě se muselo potvrdit opravdové úmrtí toho prvního manžela. Mhm. A to se vyřizovalo několik měsíců. Z nějaké té centrály z Německa to prostě přišlo, že opravdu zemřel a v Itálii, že je pochovaný v nějakém hromadném hrobě vojenském, který je samozřejmě zaregistrovaný a tak dále. A když se tady to potvrdilo, tak se vyřizovaly další věci. To, že maminka tady už, jak jsem říkal, musela přijmout a děti tu českou národnost a samozřejmě příslušnost, když potom přišli sem, no a po všech tady těch vyřizováních tedy se mohli vzít. Uh-huh. No, takže tady nastalo spojení Čecha a Němky,
což většina lidí po válce samozřejmě bralo úplně negativně. To, co bylo dobré, maminka byla porodní asistentka soukromá a hodně lidí samozřejmě díky jí přišlo na svět, tak potom... To otupovalo ty... Otupovala v tom pozdějším Sokolově, protože se z Habartova přestěhovali do Sokolova a maminka tady byla taková docela populární osoba a díky tomu, že se nestyděla ani za svoji víru, tak si myslím, že to hroty nějakým způsobem olamovalo a dalo se celkem žít. I když říkám, ta nálepka tady pořád byla. Mm-hmm. To, jak se stali adventisty, nejdřív teda maminka, později tatínek, to si říkal, to nepomohlo tomu, že byli navíc náboženští fanatici. Máš takovou nějakou první vzpomínku na to, jak to vnímalo okolí, tu vaši víru, nebo tebe osobně? No, bylo to zajímavé v tom, že maminka, protože byla soukromá, tak v 48. roce prostě jí zablokovali účet, který měla samozřejmě, a ona začala chodit do nemocnice. Potom porodu, když jsem se narodil, tak po 6 nedělí hned začala chodit do nemocnice tady do Sokolova, a to z toho Habartova chodila pěšky 10 kilometrů do práce. Tam byla 12 hodin na nohách na porodním sále, pak zase šla zpátky. Byla taková zajímavá doba a ona tam pracovala potom, když se rozhodli s otcem se přestěhovat sem a koupit dům, to byl dům po Němcích, tak neměli peníze, ale naštěstí potom nějak ten její účet odblokovali, takže si ty peníze mohli vzít a vzali si ještě hypotéku, koupili si dům. No a tady v Sokolově ve čtvrti takových domků a vilek, a vlastně okolo nás bydleli většinou samí komunisté anebo jako přívrženci strany, jo? Protože samozřejmě to bylo také prázdné to město, nebo téměř prázdné, a ty domy dostávali tak, jak se to určovalo tenkrát, vlastně národní správce a tak dále. Že jo? Takže my jsme to neměli jednoduché a když se cokoliv dělo, tak okamžitě se to vědělo. Takže podmínka byla, že se bude mluvit u nás česky. To znamená i babička, která potom se přistěhovala, bydlela kousek od nás, tak babička s maminkou měla mluvit česky a děti měly mluvit česky samozřejmě. Jenomže ten větší bratr, ten už začal chodit, jak jsem říkal, v Německu do školy, tak oni mluvili německy. Samozřejmě maminka měla školy německé, tak uměla tedy tu správnou němčinu, že jo, Hochdeutsch, ale u nás se mluvilo dialektem. Když se babička zeptala na něco a krátkou větou jí odpověděl jeden nebo druhý bratr nebo maminka, druhý den už to věděli na národním výboru. Takže téměř každý týden chodila nějaká komise a říká, my jsme vám říkali, že nebudete mluvit německy, jestliže ano, tak vám ty děti odebereme. A to bylo až do toho 52. roku, kdy vlastně potom přišla doba, kdy byl vyhlášen zákaz činnosti církve adventistů 7. dne. To bylo ještě horší potom. A to bylo ještě horší. Ale to k tomu se ještě dostaneme. Já bych se zdržel u té němčiny. Babička teda neuměla česky pořádně? Ne. Maminka uměla česky dobře? Nebo? Ne. Maminka taky mluvila německy. A bratři, ten starší taky uměl teda jenom německy a ten mladší... No tak tomu byly 3 roky, tak ten začínal mluvit. Maminka se začala učit česky trošku samozřejmě, ale celý život to bylo znát na ní, že... Ale když si musela přihlásit tomu českému občanství, tak to jí tu českou národnost přímo, tak to udělalo i v tobě, kdy neuměla teda německy. Neuměla česky. Ano, ano. To byla Češka, která neuměla česky. No a děti byly Češi a neuměli česky. Neuměli česky. A když jsi potom ty narodila, maminka tě vychovávala, tak s tebou mluvila česky nebo? Mluvila se mnou česky. Samozřejmě já rozumím německy. Když mi jde o život, tak se třeba i domluvím, ale u nás se opravdu hovořilo dialektem, takže ten dialekt to nejde nikde použít, jenom tady v tom takzvaném Egerlandu, to znamená oblasti okolo Chebu. I v Německu jsou s tím potíže. Když někdo přijede odsud, tak se nejspíš domluví tak možná v Bavorsku ještě, ale někde, já nevím, tam v Hamburku nebo někde, víš, tak to vůbec jako... Takže ta němčina je jako nerozumí. Tak rozdíl. No, určitě. Čili ten jazykový problém tu byl taky samozřejmě. Když jste tedy byli v tom
já bych to nazval, komunistickém tedy getu, kde žili všichni ti funkcionáři, a vy jste se tam přistěhovali, oni na vás takto dávali pozor, tak to samozřejmě muselo mít nějaký dopad i na tu rodinnou atmosféru. Jak to snášeli vaši, ten tlak toho okolí? Tatínek, to přece neřekl jsi někdy, já to nemám, měl jsem tohleto zapotřebí? Nikdy jsem to neslyšel. Nikdy jsem neslyšel, to jsou tvoje děti, to jsou moje děti. Nikdy jsem neslyšel, vy jste Němci a my jsme Češi. To jsem opravdu neslyšel a za to si tatínka vážím, protože to u nás nikdy nebylo tady to. To jsem nikdy neslyšel. A to, že to bylo tak, já si myslím, že jejich víra byla tehdy, protože samozřejmě to bylo v začátcích, v té první lásce, a já neříkám, že to nějak u nich opadlo, naopak, myslím si, čím byli starší, tak jako Pánu Bohu víc důvěřovali a viděli do toho daleko víc, do těch problémů, které my nazýváme problémy, a u Pána Boha problémy nejsou. Takže tady to jim dalo určitě hodně síly, ale samozřejmě byla doba, kdy Potom 52. roce, kdy otec třeba 4x musel změnit za rok zaměstnání. Že? Mm-hmm. Tak to nebylo příjemné, protože on pořád cítil, a od začátku, když už šel do toho lesa pro ty dvě děti úplně neznámé a vzal si je jakoby za své, no, tak to, ta odpovědnost za tu rodinu v něm vždycky byla. A toho nejvíc mrzelo, tady to. To vůbec s tím nemělo nic společného, jestli by měl říct, bylo mi to třeba, nebo jestli jsem si to zasloužil. A když jsem se rozhodoval v pozdější době tedy pro duchovenskou činnost nebo pro práci kazatele, tak tady to byl hodně silný moment. Tady to. Jsem si říkal, přece ti rodiče to nedělali nějak z plezíru nebo jenom tak. A hodně mě to motivovalo potom pro tu práci. Tak ten tatínek určitě musel pro tebe vzor, protože já, když si představím, kterou bychom nežili, ale prostě ta atmosféra vyhrocená, protiněmecká, a on udělá takové gesto, které mu je jasné, že nemůže obstát v té společnosti kolem, protože to se stane rázem nepřítelem. Tak tam musí být silná motivace k něčemu takovému. No. On měl jednu vlastnost, byl to obyčejný, jednoduchý člověk, kovář, a měl jednu vlastnost, když věděl, že to je pro dobro věci, tak šel, do toho šel, a vždycky s vírou a s důvěrou, že Pán Bůh mu pomůže tady v tom. A navíc byl Jihočech a o Jihočeších se říká, že jsou takový tvrdí, sukovití, tak na něm to bylo dost znát. A si říkal, jestli byl pro mě vzorem, tak určitě byl vzorem v mnoha věcech. Ale dneska na sobě pozoruji spoustu věcí, které jsem si dřív vůbec neuvědomil, které dělám, a na mém otci se mi nelíbily. Tak to asi tak máme všichni. Já bych se ještě vrátil tomu poznávání toho adventismu. Maminka byla první. Nevyprávěli ti, protože ty si to asi nepamatuješ, nebo nebyl jsi tehdy na světě. Jak to ten tatínek zpočátku bral a jak se to stalo, že se z katolíka, římského katolíka, stal adventista? Jestli, protože v některých těch rodinách to bývá zpočátku hodně těžké. Bylo to u vás taky tak? Nebo tatínek byl tak jako otevřený člověk, že s tím neměl? Protože zase adventismus je poměrně specifické náboženství z hlediska většinové společnosti. Tatínek byl katolík praktikující. No tím... To nebyl člověk, který on jako chlapec ministroval a prostě respektoval církev a tak dále. Já ho nechci podezřívat, ale myslím si, že v těch prvních momentech to dělal kvůli mamince a kvůli dětem, kvůli rodině. Mm-hmm. Ale potom... A nedělali zpočátku problémy, že řekl, ne, tak... ne, naopak, vůbec ne. Člověk představí, řekl, tak nejenom, že mám tady kvůli tobě potíže se sousedama a ještě teďka mě zrazuješ od... To bylo to, co jsem si na něm cenil. To bylo to, co jsem si cenil, že on prostě řekl, tady proto jsem se rozhodl, já jsem přesvědčený o tom, že to je dobře. A třeba někdy v životě řešil problémy a říkal, já jsem přesvědčený, že to je dobře, a ono to dobře nebylo. No, někdy měl svoji pravdu a prostě za ní šel, i když to tak nebylo. Mm. Ale tady v tom případě to se mi líbilo, že... A jak říkám, já jsem ho podezříval, nebo podezřívám ho, že nejprve to udělal kvůli mamince a kvůli dětem. No, ale potom to společenství
asi to zázemí, protože on pocházel opravdu z chudých poměrů. Ve 14 letech vlastně se vyučil a potom do 17 dělal různě a v 17 nastoupil do armády, aby měl aspoň bydlení a oblečení a tak dále. No, tak se těšil, že bude v armádě, pracoval u koní, že jako kovář a tak dále, učil jezdit na koních v Josefově, kde byla důstojnická škola a podůstojnická. No, tak toho bavilo a měl zázemí a přišla demobilizace, že jo, v 38. roce. No. A potom po válce, vlastně, když to všechno zrušili a už nemohl jezdit na mašině, tak zase neměl žádné zázemí. A tady našel na jedno společenství. A tady našel společenství a prostě to společenství, to bylo takové společenství vlastně ztroskotanců, protože ti, co tady zůstali, potom odsunu, někteří tady zůstali. A potom, když jsem už zmínil ten Karlovarský sbor, tak v tom 45. roce vlastně tam zůstalo asi z toho velkého sboru nějakých 12-13 členů. A teprve potom, možná ani to ne, a teprve sem přicházejí a přistěhovávají se sem lidé, kteří začali tvořit jako nové jádro toho sboru. A s nimi vlastně, protože tady nikde v okolí žádný sbor nebyl, tak maminka s otcem a s námi v pozdější době potom, samozřejmě, tak jsme jezdili do sboru do Karlových Varů. Takže můj mateřský sbor je sbor Karlovy Vary, který se začal tvořit po válce v tom 45. roce a oni jakoby to tvořili a otec byl součástí toho. A toho asi chytlo. V tom sboru teda nebyly takové ty antiněmecké projevy, jako mohla být vidět u té většinové společnosti. Ne. Tam bylo několik manželství smíšených a pamatuju si, že vždycky v karlovanském sboru v zadní části byly dvě nebo tři lavice, kde se scházeli Němci a tam se překládalo. Mm-hmm. Buď tam překládala maminka moje, nebo sestra Petránková, nebo další. Prostě vždycky se překládalo. A těch sborů bylo víc. Já, když jsem potom působil v severních Čechách, tak vím, že v Jablonci dlouho, dlouho se překládalo také do češtiny, z němčiny nebo naopak. A těch sborů bylo víc samozřejmě v pohraničí. Takže ten česko-německý dialog vlastně i po té válce v těch našich adventistických sborech pokračoval a tam nebyla tam nějaká hořkost nebo něco? Pokud jsem to vnímal jako dítě, tak si myslím, že ne. Byly samozřejmě výjimky, kdy třeba v Karlovarském sboru, protože tam jsem prožíval dětství a jak si to jinožství, jestli bych to takhle mohl nazvat, tak tam prostě přišel člověk, který byl naším bratrem a byl to bývalý voják elitní jednotky SS. Takže lidé ho brali různě. A já si vzpomínám, že on nejvíc chodil k nám, protože s maminkou si rozuměl dobře s otcem. Samozřejmě s maminkou mluvili německy, kolikrát o věcech, kterým jsem nerozuměl, ale vyprávěl nám spoustu věcí z války a vím, že vždycky seděl u nás a když u nás spal, tak my jsme měli harmonium. On seděl u harmonie a přišla na něj asi taková nějaká smutinka, nebo jak bych to nazval. A on potom hrál většinou samé takové smutné písně. Tak jsem si v pozdější době říkal, jak to asi prožíval celou tu válku, kdy byl vlastně v elitní jednotce SS a potom zůstává, vlastně uvěřil, stal se adventistou. On stal adventistou až pod poválce. Až po válce, no. To jsou totiž zajímavé osudy, o kterých se tak často nemluví. Já jsem si právě říkal, že mohlo mít taky ten duchovní rozměr toho společenství vliv na otupení těch možná národnostních nebo starých účtů těch ran. Myslíš, že to taky tak bylo, že to společenství a možná i ten tlak zase vnější náboženský vedl k tomu, že ti lidé se v tom společenství jaksi semkli dohromady, ať to byli Němci nebo Češi dohromady. Myslíš, že to tak taky mělo nějaký vliv? Dneska to tak vidím, samozřejmě dříve jako dítě jsem to nevnímal, ale dneska to tak vidím, že to určitě tak muselo být, protože samozřejmě ta doba těch 50. let, to bylo až do toho roku 52, kdy tedy byl ten zákaz činnosti církve vyhlášen, tak pořád samozřejmě o těch církvích se moc dobře nemluvilo.
Byla snaha, víme, jak to bylo v římskokatolické církvi, co se dělo z řády, že jo, jak řádové sestry, tak prostě všechno to. A to, co se nějak tlačilo, to chápu až dneska teprve, že potom ti lidé se jakoby semkli víc a ten sbor byl zajedno. Dneska samozřejmě je to trošku jinde, je jiná doba a mnohdy bych byl rád, kdyby ti, teď řeknu mladší nebo já nevím, jo, kteří to nepamatují, aby, já nevím, viděli o tom nějaký dokument nebo něco takového, aby si uvědomili, že to nebyla jednoduchá záležitost. Ale já jsem se vždycky jako dítě ve sboru cítil velice dobře. A neměl jsem dojem, že by tady seděli Němci, tady seděli Češi, protože to nebylo jenom Němci a Češi, to byli Slováci, Maďaři, Rusíni, no, všichni, kdo sem přišli a buď to už byli adventisté, anebo se tady stali adventisty, takže ten sbor, ten karlovarský, konkrétně karlovarský sbor, to byla směsice prostě národností a bylo zajímavé, že jeden od druhého se ledacos naučil. No, nejenom co se týká toho náboženství nebo prožívání křesťanství, ale samozřejmě i takové ty věci toho všedního dne, já nevím, vaření, oblékání, zvyklosti a tak dále. A tak jsme si na sebe zvykali a myslím, že tady vůbec nebyly problémy. Může se říct, že to byla taková škola tolerance taky, kterou, jak dnes o tom hovoříme, tehdy se o tom moc nemluvilo, ale no, asi to byla taky praktická škola tolerance. Samozřejmě, já bych to neidealizoval. No, že to bylo úplně všechno dobré a bylo to jako v prvokřesťanské církvi a všichni všechno mělo společné a tak dále. To nebylo, to určitě nebylo. Vždycky byly výhrady k něčemu nebo k někomu, ale nikdy se to nevyhrotilo do nějakého konfliktu. To si nepamatuju. To ne. My se k tomu zákazu dostaneme příště, protože ta doba zakázané církve a jak se prožívala tady na tom severozápadě, to je velké téma, které bychom už pro nějaký čas dneska nenačínali, ale ještě bych se chtěl vrátit přece jenom k té situaci před tím zákazem. Tady působil nejdřív tedy ten kazatel německý a potom vlastně zde byl český kazatel, nebo jak tady církev se starala o tuhletu část? Jak se to vnímali? Bylo to tak, že v tom roce 1945 vlastně skončil tady svoji činnost bratr Knobloch, což byl Němec, ale mluvil česky taky. A potom jsem přijížděl z Tachova, kde bydlel ten už zmíněný bratr Franz Bem, který v roce 1913 nastoupil do těch... A on tu zůstal v Česku? On zůstal tady, bydlel v Tachově se svojí rodinou a okolo Tachova jezdil do Plzně, jezdil sem do Karlových Varů a navštěvoval všechny ty německy mluvící bratry a sestry. Takže to byl takový německý táta, bych řekl. Ale on nebyl kazatelem? On už nebyl kazatelem, on už byl v důchodu, jakoby neměl přidělený sbor. Takže on vlastně pomáhal tady tím způsobem a zodpovědným kazatelem za sbor Karlovy Vary se stal bratr Pavel Raška. A ten tam byl od roku 1945. Ten se tam nastěhoval se svojí rodinou a začal prostě dělat tu práci kazatele, samozřejmě, kde potom objížděl skupiny, které tady byly a ta jedna silná skupina byla v Chebu, a druhá silná skupina byla v Sokolově. Takže okolo té naší rodiny se začala vytvářet jakási skupina, protože otec byl velice agilní tady v tom. On byl takový nositel evangelia, tedy takový ten pravý staroadventista, jestli to tak mohu nazvat. A maminka tím svým přístupem k lidem, protože v pozdější době potom přestala dělat v nemocnici, a šla dělat takzvaně do terénu. A pokud někdo zná film Sestřičky, což je úžasný film, kde vlastně v terénu pracuje porodní asistentka a zdravotní sestra, tak to byla moje maminka. Tak ta chodila tady po celém okrese, pozdější době si koupila pioníra takzvaného a jezdila na tom pioníru. A tady byly... Slavkovský les třeba, to znamená od Karlových Varů na Mariánské lázně a tak, tak to byla oblast, kde bylo vojenské pásmo po válce až do roku, myslím, 1961 a ona zajíždila také do toho vojenského pásma prostě navštěvovat ty těhotné a šestinedělky a tak dále.
a všude prostě říkala o svojí víře. No, takže spoustu lidí vlastně tady tím způsobem. No a otec zase tento tím svým způsobem, já jsem vždycky říkal, tak jak byl věrný katolík, tak potom byl věrný adventista. Tak samozřejmě spousta lidí přišla, bylo to velice zajímavé. Tak ta skupina se vytvářela u nás. Silná skupina byla v Chebu a v Aši, kde také bydlela tam německá rodina v Chebu. A my jsme potom dojížděli do Karlových Varů. V pozdější době se to potom rozdělilo. Já jsem se chtěl ještě na závěr zeptat, jak vlastně se to mohlo v té době toho počínajícího komunismu hlásat to evangelium, a ty jsi mě vlastně už odpověděl, aniž jsem se zeptal, že to bylo především tím osobním příkladem a tím osobním. Já si myslím, že to je věc, ke které bychom se měli vracet, protože opravdu to, ten osobní takový kontakt s lidmi a to, že se člověk nestydí za to, co přijal, protože se nemáme za co stydět, tak to jako hodně těm lidem dávalo. Děkuji. Já věřím, že to bude a zůstává to vlastně praxí křesťanskou i dnes. Děkuji, že jsi na nás udělal dnes čas. Přišel okamžik, kdy se musíme rozloučit pro dnešek a já jsem rád, že jsme mohli poznat něco pro mě teda nového a nesmírně zajímavého. Milí diváci, i s vámi se loučím a těším se na slyšenou a na viděnou opět za týden.